Pomocí analytiky můžeme řešit také různá geometrická zobrazení a jedno z nich si ukážeme v tomto videu a to bude osová souměrnost. Takže máme dán nějaký bod, který budeme zobrazovat. Ten bod C, označíme se jako bod C, a on má souřadnice méně 3, 0 a 2, méně 3, 0 a 2, a osu, kterou budeme se potřebovat pro svou souměrnost. Tu máme zadán pomocí dvou bodů, a to bodu A a B. Bod A má souřadnice 0, méně 2, 4, 0, méně 2, 4, a bod B má souřadnice méně 5, 3 a méně 6. Méně 5, 3, méně 6. No a teď tedy naším úkolem je zjistit bod C s čarou, který dostaneme v osové souměrnosti podle osy O, tak právě bod C se nám zobrazí do bodu C s čarou. Takže co to vlastně znamená? Osová souměrnost. Máme nějakou osu. V našem případě ji máme dánu pomocí dvou bodů A a B, které jsme někam na bok, aby nám moc nezavazali. No a teď máme dán bod C. Bod C. No, jak zjistit tedy v osové souměrnosti, kam se bod C zobrazí? Vedeme přímku, která je kolmá na osu O a která vede bodem C, čili takováto nějaká přímka. Tady je pravý úhel, kolmá. Označíme si tu přímku třeba jako P. A když tady je patakolmice, kterou si můžeme označit velkým P, tak bod C s čarou, tedy vznikne tím zobrazením, dostaneme tak, že jednak leží tedy na té přímce P a má vzdálenost od bodu P, má stejnou vzdálenost jako má bod P od C, čili zakresleno, tato vzdálenost, ta vzdálenost CP, když nějaké x, tak ji naneseme tady, tak tady nám vznikne právě bod C s čarou, který vznikne osou souměrností. No a teďka, co to pro nás znamená analyticky, jak ten bod C s čarou můžeme zjistit? No, budeme určitě potřebovat ten bod P, ale když budeme mít bod P, tak to bude docela jednoduché, že? Protože P je vlastně střed úsečky CC s čarou, čili P se vypočítat jako C plus C s čarou lomeno 2. Střed úsečky. No a teďka už můžeme, z tohoto můžeme bez problému si vyjádřit C s čarou. Když vynásobíme souměrnici 2, dostaneme 2P je rovno C plus C s čarou a C s čarou je tedy rovno jako 2P méně C. A jiný způsob, jak k tomu tvaru, jak vypočítat C s čarou, dojít, je ten, když si uvědomíte, že jak z bodu C se dostat do bodu C s čarou. No vezmeme vektor CP, CP a naneseme ho ještě jednou, čili dvakrát se posuneme z bodu C, se dvakrát posuneme o vektor CP a dostaneme se do bodu C s čarou. Zapsáno, a to tom ukrát smažu, aby nám to tady pak nezavazalo, ale můžeme se to zkusit, jak by to dopadlo. C s čarou dostaneme z bodu C, když vyjdeme a dvakrát se posuneme o vektor CP. Tak, vektor CP můžeme zapsat jako P méně C. No a když roznásobíte závorku, 2P, dvakrát P. A tady máme Cčko, méně 2C, méně C. A C s čarou je tedy rovno 2P méně C, což je ten tvar, ke kterému jsme už došli i pomocí toho středu. Takže to jenom, abyste věděli, proč jak tedy získat ten bod C s čarou. A my potřebujeme tu patu kolmice, že? No a tady zjišťování takovéhoto bodu P už jsme několikrát prováděli, když jsme třeba zjišťovali vzdálenost bodu C od nějaké přímky, tak jsme taky potřebovali ten nejbližší bod, patu kolmice. Je to vlastně průměr bodu C do přímky. No a ten postup je jenom trošičku takový trikový, my vlastně potřebujeme zjistit pomocnou rovinu, ve které leží bod C, čili to můžeme zapsat, vlastně pomocnou rovinu třeba ρ, o které víme, že v ní leží bod C,
A zároveň, že ta osa O, je kolmá na naši rovinu. Čili tady, jak máme tu oranžovou přímku, když si představím, že by to měla přímka, ale jako by rovina, která by se táhla až někam zase jako by prostě dozadu do všech směrů, ale byla by kolmá, ta rovina by byla kolmá na O, tak by byla právě ta naše rovina Ro. A když je kolmá, tak co to vlastně znamená? Když máme tady, když je kolmá, tak její směr, její normální vektor té roviny musí být shodný nebo násobkem směrového vektoru osy O. A to je důležité si uvědomit, pak už můžeme tu rovinu jednoduše sestrojit. Takže, jak napřed možná napřed se vyjádříme naši osu O. My máme danou pomocí bodu AB a my bychom chtěli parametrické vyjádření. Takže vezmeme si vektor AB jako směrový vektor, čili B méně A, že? Méně 5 méně 0 je méně 5, 3 méně 2, 3 méně méně 2 je 5 a méně 6 méně 4 je méně 10. No a my jako směrový vektor možná použijeme trochu pro zjednodušení ne celý ten vektor AB, ale jenom jeho pětinu, nebo méně jednu pětinu. Vydělíme prostě méně 5 celý vektor a dostaneme 1, méně 1 a méně 2. S tím se nám bude trochu lépe počítat. No a pak parametrické vyjádření osy O tedy bude. Když použijeme bod A a ten tedy náš vektor U, krát T, kde T je tedy nějaký parametr, takže parametrické vyjádření, tak xová souřadnice bude rovna čemu? Bod A má 0, xovou souřadnici a vektor U má xovou 1, takže to bude nějaké T. Y a Z, takže Y máme méně 2, méně T, méně 2, méně T a Z máme 4, to je tady, a méně 2 T, 4 méně 2 T. Takže to je parametrické vyjádření osy O. A teďka tu rovinu. Rovinu Rho. Rovina Rho. My víme, že ten normální vektor, má být směrový vektor osy O, čili tady tenhle, 1 méně na méně 2. Takže můžeme rovinu Rho zapsat jako x méně y méně 2z a teď nějaké plus d, které neznáme, je rovno 0. Ale zjistíme ho z našeho předpokladu, nebo to, co musí platit, že c leží v rovině Rho a c má souřadnice méně 3, 0, 2. Takže když si dosadíte méně 3, 0, 2, tak co vám vyjde? Za x, když dosadíte méně 3, mám méně 3, za y 0, to nám vypadne a za z 2, tak máme méně 2, méně 2 krát 2 je méně 4, méně 4 a d je tedy rovno méně 7. No a teď nevím, jestli jsem někde neudělal chybu, x plus 20, ano, tak vypadá to, že tady, ano, už vím. Tady mám špatně ten vektor U, já jsem to dělil méně 5, takže A, B, když jsme dělili méně 5 lomeno méně 5 je 1, 5 lomeno méně 5 je méně 1 a méně 10 lomeno méně 5 je plus 2. Má být plus 2. A tedy i pak tady má být samozřejmě plus 2. Takže to se omlouvám, to jsem samozřejmě klasická znamenková chyba. Zapomněl jsem, že dělím méně 5. Takže tím se trochu mění situace, protože pak tady není tady méně 2z, ale plus 2z. Plus 2z. A když si tam dosadíme tedy méně 3, 0, 2, když zase dosadíme dvojku, tak dostaneme ne méně 4, ale 4. Takže dostáváme méně 3 plus 4 je 1, plus d je rovno 0. A z toho d je rovno méně 1. A takže ta rovnice bude mít tvar x, méně y plus 2z a méně 1 je rovno 0. To je rovnice Rho. To je rovnice roviny Rho. A my teďka tady chceme zjistit bod P, který leží v té rovině Rho. Leží v té rovině Rho. A zároveň víme, že leží na ose O, čili musí splňovat tuto rovnici a zároveň toto parametrické vyjádření. Takže když tyto dva fakty spojíme dohromady, dosadíme parametrické vyjádření do rovnice, čili za x tady dosadíme T. Za y dosadíme méně 2 méně t, čili méně, a za y méně 2 méně t,
plus 2x z, kde z je 4 plus 2t, 4 plus 2t, a méně 1 je rovno 0. Teďka si vyjádříme t, no? Takže t, roznásujeme napřed, plus 2 plus t, plus 8 plus 4t, méně 1 je rovno 0. Teďka dáme t dohromady, máme jich dohromady 6, 6t, a teďka plus kolik? Plus 2 plus 8 je 10 a méně 1 je plus 9. 6t je tedy rovno méně 9, a když vydělíme celou rovnici 2, dostane 6, dostane, že t je méně 9 šestin, což jsou méně 3 poloviny. T je méně 3 poloviny a proto teď už můžeme ten bod P zjistit. Ten bod P, když dosadíme méně 3 poloviny, dosadíme tady do parametrického vyjádření, dostaneme x je t, čili to je prostě méně 3 poloviny. Méně 2, méně 3 poloviny, čili méně 2, méně a méně, čili to dá plus 3 poloviny. A třetí souřadnice je 4 plus 2x méně 3 poloviny, čili méně 3. Můžeme zjednodušit, méně 3 poloviny, méně 2 jsou vlastně méně 4 poloviny a méně 4 poloviny plus 3 poloviny je méně 1 polovina. A 4 méně 3 je 1. To je 1. Takže teď už jsme zjistili bod P. Když se vrátíme, tady k tomu obrázku máme bod P a bod C. Bod C možná jeho souřadnice si přepíšeme. Souřadnice bodu C budeme teďka potřebovat. Méně 3, méně 3, 0, 2. Méně 3, 0, 2, snad si to zapamatuju. Takže bod C má souřadnice méně 3, 0, 2. No a teďka my už jsme se zabývali tady tím, jak zjistit C s čarou, že, když známe P. Tady došli jsme k tady tomuto tvaru, že C s čarou je rovno 2P méně C. Takže teď už by to nemuselo být problém C s čarou vypočítat. Pro každou souřadnici tady vynásobíme dvakrát tu souřadnici u P a odečteme od C. 2x méně 3 poloviny je méně 3. Méně 3. No a teďka ještě plus, tedy minus C souřadnice, čili méně 3, což je plus 3. Teďka Y souřadnice 2x méně 1 polovina je méně 1. Méně 1. A minus 0. To příliš neovlivní, že? A poslední souřadnice je 2x 1, čili 2, a méně kolik? No, méně 2. Tady třetí souřadnice je 2. Bezva, teďka už můžeme pod C s čarou jednoduše vypočítat. Méně 3 plus 3 je 0, méně 1 méně 0 je méně 1, a 2 méně 2 je 0. Takže bod C se v osové souměrnosti s přímkou AB zobrazil do bodu C s čarou o souřadnicích 0, méně 1 a 0.